Já bych si dovolil zahájit poslední část dnešní konference. Rád bych poděkoval organizátorům za možnost být tady přítomni a pevně věřím, že byť už je takové jaksi pozdější odpoledne, tak se budeme snažit alespoň v té naší poslední části říct zajímavé a konkrétní věci, které souvisí s našimi předřečníky. Já se bohužel, jsme tady, aspoň teda dva kolegové nebyli během celého toho dopoledne, takže nevíme, jakým způsobem se diskuze vedla, nicméně budeme se snažit se držet tématu a budeme se snažit zhruba ve vystoupeních, které kolegové budou mít 10 minut ho postihnout. Já bych si dovolil představit kolegy, tedy začnu s mojí pravé strany. Pan doktor Kolín je pracovník, nebo pracuje dlouhodobě v Bruselu v Evropské obranné agentuře. Já pak požádám, aby byli tak laskaví a trošku přiblížili tu svoji činnost, abyste si je správně zařadili. Pan doktor Střítecký, rovněž se známe jako s panem doktorem Kolínem řadu let, spolupracujeme v oblasti, která se zabývá zejména bezpečností a je z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. A jak už jsem špičkoval, pan plukovník Schwarz pracuje v obranném průmyslu, respektive v Asociaci obranného a bezpečnostního průmyslu. Moje maličkost je, v současné době se zabývám problematikou, která zdánlivě s tímto nesouvisí, protože jsem ředitelem jednoho ze dvou teritorií na Ministerstvu průmyslu a obchodu. Toto teritorium spravuje země mimo, přiznám se, Ukrajinu. Nicméně myslím si, že před rokem a půl jsem naposledy Ukrajinu navštívil, měl jsem možnost se tam podílet na jednom konkrétním projektu, možná bude se stát i za zmínku, abych ho uvedl a, jak říkám, tou záležitostí bezpečnosti se zabývám dlouhodobě. Takže já, jestli dovolíte, tak tohle bych řekl na úvod. Možná ještě pár slov jakoby do zarámování, ale berte to prosím pěkně, jako, že to je způsob, jak já tedy vnímám, jako teď tady budu vstupovat jako občan a částečně jako člověk, který se zabývá problematikou ve vazbě na průmysl a obchod. Takže chtěl bych říct, že vlastně ten konflikt, se domnívám, vnímáme trošku jinak, ten ukrajinsko-ruský konflikt nebo ukrajinský konflikt, jinak než většina zemí v Evropské unii, neříkám všechny, ale většina, protože ten konflikt se odehrává velmi blízko naší hranice a navíc historicky ty vazby samozřejmě máme silnější než řada jiných evropských států, které jaksi mají jiné priority. Proto si myslím, že i vlastně to, co v tom konfliktu sehrává na různých úrovních Německo, je vnímáme velmi pozitivně, protože kancléřka Merkelová a její kabinet se skutečně snaží o praktické kroky k řešení toho problému, který je velmi blízek, nebo může být velmi blízek k tomu, čemu se říká frozen konflikt. A to si určitě Evropa ani svět nepřeje. Jsou to kroky, které jsou v podobě politických, ale i finančních a hospodářských velmi zajímavé a proto si myslíme, že to jenom podtrhuje tu roli, kterou dneska Německo v Evropě má. Co se týká vlastně, když zabrousíme trošičku do historie, tak podívejme se do 90. let na naše vztahy s Ruskem, které jsme vlastně tehdy opustili, kdy jsme obchodně ten trh vyklidili
a najednou se zjistilo, že naše firmy, podniky mají velký problém se, nebo velký problém, to tehdy se to vlastně dělo plošně, kdy se opouštěl nejen ruský trh, ale řada dalších trhů a byly nahrazováni bytě našimi spojenci nebo konkurenty. A potom trvalo vlastně 20 let, než jsme se dostali zpátky a než jsme a spoustu investic, které se museli vlastně vynaložit pro to, aby se Československo, respektive Česká republika v nějaké podobě vrátila zpátky a byla partnerem. Ukrajina v tomhle smyslu je ještě složitější, protože už před tou krizí měla obrovské problémy vnitřní, které zejména souvisely s korupcí a s špatným prosazováním reforem. Musím říct, jak jsem zmínil, že jsem byl před rokem a půl na Ukrajině, tak jsem byl v oblasti Cherson, což je oblast, která je průmyslová, oblast, která měla v sobě strategické klíčové závody, továrny, zařízení obraného vojenského průmyslu. Cherson je přístav, v Chersonu byl zájem o modernizaci rafinerie, která skutečně byla strategická, která by řadu věcí pomohla nastartovat. Ten Cherson byl tehdy velmi složitý, skoro bych řekl prokletý, protože to byla investice zase v rukou jednoho z oligarchů ukrajinských zhruba za 1,2 miliardy dolarů. To, když jsem přivezl do České republiky a přišel jsem do banky, tak se na mě dívali s takovým podivem. To nemluvím o pojišťovacích společnostech, jako je EGAP, který si myslel, že jsem se úplně zbláznil. Ale ten deal byl tehdy poměrně zajímavě postavený, měl velmi dobrou koncepci a finanční zázemí. Samozřejmě pak do toho přišlo, co přišlo, čili se nerealizoval a nedokážu říct, jak to dneska je. To podnikatelské prostředí tam samozřejmě nebylo kultivované, na to už jsem narazil, když mluvím o těch oligarších, o tom, že to byly vlastně, nebo jsou lidé, kteří se etablovali z bývalých struktur a kteří se stali, nebo převedli na sebe v mnoha případech majetky obrovských hodnot a vytvořili vlastně takové feudální pevnosti, které mezi sebou velmi špatně komunikovali, velmi spíš se chránili, že by se rozvíjeli a hlavně vyváděli strašně moc prostředků finančních do zahraničí. Mnohem víc, než vyváděli Rusové, se to dělo na ukrajinské straně, pokud je nám známo. Což samozřejmě mělo dopad na tu kredibilitu země, na její ekonomickou stabilitu a fiskální. České investice se podle toho, co vím, realizovaly v oblasti východní Ukrajiny, v oblasti Donbasu. Dneska jsem komunikoval s některými lidmi, kteří říkají, že ty jejich továrny tam jsou ve stavu prostě zničení, vážného poškození, čili jsou vlastně eliminovány. A co dál? Protože to byly ta východní oblast zase z hlediska průmyslova je klíčová a je zaměřená zejména na těžební průmysl, na důlní průmysl a s tím související služby a souvisí samozřejmě s řadou témat, které jsou dneska vázány na energetiku, na energii, Rusko, Ukrajina, Evropa a tak dále. Co by se asi mělo udělat a co hrozí? To, co se musí udělat, a tedy já použiju latinský citát, je, že když nejde přes hranice zboží, chodí přes něj vojáci. Dokud budou vojáci chodit přes hranice, tak je to špatně. Nebude výměna zboží, to znamená, nebude stabilizovaná situace a hrozí to, co jsem říkal, frozen conflict. Ta obnova toho, co je zničeno, se odhaduje, že bude mnohem těžší, než byl Balkán.
A určitě si vzpomínáte, jak, co balkánská krize znamenala a kolik států se a jakou měrou podílelo na likvidaci všech těch problémů, které tam byly. Jeden z velvyslanců skandinávských, když komentoval Evropskou unii ve smyslu jejího postupu vůči Rusku, tak použil větu, kterou jsem si tady připomněl, vstoupíš-li do temného lesa, potkáš tam medvěda a nediv se tomu. Já myslím, že to se asi stalo přibližně. Dál to nechci rozvádět. Čili těch otázek a těch problémů, které jsou, je řada. My tady se vracíme k tématu, které je konkrétní, když nevím, jak konkrétní může být, protože když jsem se bavil s kolegy, tak je to věc, která je mimořádně složitá z hlediska spolupráce v oblasti obrany a bezpečnosti a vždycky ta míra úspěšnosti a svým pohledu, jak já ji vnímám, je daná tím, tou mírou toho ohrožení. Čili já bych tímto skončil, abych vás neunavoval a nezdržoval a poprosil bych tedy kolegy, aby se ujali slova. Poprosím pana doktora Kolína. Děkuju. Děkuji vám, pane doktore. Dobré odpoledne. Jak pan doktor Hlavatý řekl na úvodu, jmenuji se Vilém Kolín, pracuji vlastně už 5. rokem v Evropské obranné agentuře, původně v ředitelství pro průmysl a trh a po restrukturalizaci agentury v loňském roce vlastně v analytické jednotce, která řeší problematiku obranného trhu, průmyslu a obrany jako takové. Já se omlouvám, ale já jsem si připravil prezentaci, která je primárně v angličtině, takže bych skočil do té angličtiny, protože řada těch věcí nebo těch termínů v té angličtině je srozumitelnější a je pro mě teďka bližší, takže bych na úvod udělal takovou krátkou prezentaci, co EDA dělá pro průmysl, jakým způsobem vlastně průmysl v EDA participuje, jaké rámce pro spolupráce existují a vlastně kde se protínají ty zájmy průmyslu a členských států. Jestli dovolíte, tak začnu. Okay, so let's start. So the European Defence Agency, it has been 10 years since the creation of the agency, and in fact this winter will be the anniversary of the 10 years. And as some of you may know, this is an intergovernmental agency. It's not part of the EU family, although it's part of the Council, but it's paid directly, you know, by the 27 member states through the contribution coming from the Ministry of Defense. We have a very small budget, about 30 million euros, which is mostly consumed by the agency itself, but we have some money, which is about 5 to 8 million euros a year, which goes to fund studies, you know, feasibility studies, mostly for project and programs, you know, we are involved. We don't also have a big staff. We have about 100-120 people in the agency. So it's rather, you know, a small scale agency, you know, very much focused and very much driven by the member states, because we don't basically determine our agenda. It's the agenda which is determined by the member states. So what member states want, we try to help and we basically operationalize their wishes and their needs. I mean, the industry is an important element of that process, you know. I mean, if defense matters, and this is also, as you may see, some is a slogan, you know, for the journal, you know, the EDA is publishing on a regular basis. Is if defense matters, then industry matters as well, because you know you don't have without programs, you know, without technologies, you would not be able, you know, to build, you know, the military capabilities you need, you know, to defend your interest. So I would say the defense interest and I would say the industry as such, you know, is an indispensable element, you know, of member states' demands. And the EDA acts, you know, in this as a catalyst and facilitator and basically through, you know, different levels of discussion with national experts, you know, through workshops, you know, meetings, you know, conferences, you know, and others. We work with them directly and we also work with the National Defense Industry Associations. And I would say industry is part of all the activities the EDA is doing, which is mainly projects, programs, standardization, certification, policy analysis, and procurement. And I will be talking about it a bit later. So let me start first with the programs, projects. You know, I mean, we have a small scale budget. We don't basically fund projects and programs. It's the member states' money, you know, which are channeled
often through the EDA, and we basically take care of this money, we manage the money. And we have, I would say, two types of project programs, you know. We have big programs, which have been programs decided by the top level, meaning heads of states, you know. And at the moment, we have the tasking from the European Council coming from the December last year, so about a year ago. And they wanted, I mean, the member states and the presidents, you know, the prime ministers wanted the EDA to focus on four areas. First one is the remotely piloted aircraft systems, satellite communication, air-to-air refueling, and cyber defense. So these are the four big programs, you know, the EDA is currently working on. In addition to that, we have a number of kind of a smaller scale projects, you know, which may be projects run just by two member states, three member states, or which can be, you know, very much project shared by the agency as a whole. The smaller one, and I mean, I would say, which are more like, you know, bottom up, so they are coming, you know, like Germany, you know, may do a project with the V4, so it's likely to be a project number or project category B. So we have about 64 contracts, you know, which has been concluded, you know, for these projects with a value, you know, about more than 300 million, which is quite a significant number, you know, if you compare the budget we have on an annual basis, it's also, and also the number of the staff we have currently available. And the projects which are more or less bottom up, so the projects coming, you know, from, let's say, top political level, we call them programs category A, and until the moment we have about 38 contracts, you know, concluded, and of a value about 100 million. We also do a bit of the standardization and certification, and I can assure we don't certify tomatoes, you know, we don't say, you know, like the, you know, this, you know, sometimes you may hear that, you know, especially in the populist cycles, you know, that the EU is doing nothing, you know, but certifying some things, you know, and doing standards, you know, on something you will never use. Well, I have to say, we don't invent standards, you know, we don't invent new certification. What we do, basically, we look for the best practice, and we look for areas which are not covered, you know, by the existing standards and or certifications. So the areas, of course, are also different, you know, we very much focus on defense. So I would say one of these is the ammunition qualification, diplomatic clearances for military transport aircraft, clearances of tankers, receivers. So these are very specific, you know, technical issues which are very much related to defense. We also do some kind of a harmonization now and or certification. But again, you know, in areas which are not covered, you know, by the civilian standards, you know. Or we try to adopt the civilian standards, you know, in the military domain, which is exactly the case, you know, of the military airworthiness, which basically means that, you know, every aircraft flying, you know, has to be airworthy, so it has to comply with certain regulation and standards, which is very much clear, you know, in the civil space, but it's not the case at all in the military domain. So one of the areas, you know, EDA is working is basically bringing the civilian standards, adapting them to the military domain. We also do policy, you know, I mean, as all the institutions, you know, in the EU family. We do it, I would say, more targeted, you know, on specific issues. We have a strategy, you know, on the European Defence Technological Industrial Base, which takes kind of a Europe-wide view on what the industry and market looks like and what the aim, you know, or let's say, the future of that should be. This strategy is from 2007, so it's quite old, and we are currently working on the update. Also, you know, given the changes, you know, in the environment. We also have some, you know, I would say, smaller scale initiatives, you know, like guidelines for facilitating small and medium enterprises access to the defense market, security of supply arrangements, supply chain action plan, I mean, different kind of tools, you know. We also try to look for innovative ways of financing. For example, using the money from European Structural and Investment Bank, and also from the structural funds for the EU, because as you may have seen, if you open the booklet, you know, I show you this defense data booklet, you may see that in France, the defense expenditures are very much declining, you know, and it's something which is, in fact, this year was the worst, you know, out of the years, you know, this is in process. So basically in 8 or 9 years, we have this booklet in existence, the numbers are really bleak. So the situation is very critical because, you know, for the moment, the technologies, the equipment you use, you basically
use something in which you invested, you know, 30, 20 years ago? Because of course, you know, it takes lots of time, you know, to develop a unmanned aircraft vehicle or to develop, you know, a new platform, you know, it may be main bottle tank. It's not a question of a year or two. It usually takes about 5 to 10 and usually 15 years. So basically, if you don't invest, you know, at the moment, you may not have any capability, you know, in 10, 15 years, or you will have the capability which you use at the moment. So, and all the member states are facing the similar situation, or, you know, less and less money in the budget. So the EDA is trying to find, you know, some areas or, you know, for financing, and the use of the structural funds may be one of that, but I would say rather on a smaller scale. We also do a bit of analysis, and in fact, it's the unit, you know, I happen to be a member. We try to do some kind of an industry assessment, you know, of the new project and programs which are coming to the EDA. I mentioned the four in the beginning, and I would say we were part of the process to basically to write, you know, what kind of industry at the moment in Europe is able to develop this kind of system, you know, in which way, you know, what is the prospect of eventual consolidation within the sector, et cetera, et cetera. And although we don't procure, we procure just studies, you know, and I mean basic services, we are trying to help the member states to have a kind of an effective procurement. We call it effective procurement methods, and basically it means about the pooling demand. So it's based on the projection that basically if you are alone and you are looking for a product, you may get a price, you know, equivalent, whatever. You go for a cheap price, but of course, if you go 2, 3, 4 countries together, it may be four countries procuring one platform, and of course, the leverage on the contractor, or I would say the leverage on the seller is much higher, because also the volume is much higher. So there is an economy of scale. So of course, if you buy, I don't know, 12, you know, main bottle tanks, you buy it nationally, you may have a different price if you buy 80 or 100, you know, perhaps, you know, in collaboration with the other member state or member states. So, I mean, based on the analysis, you know, we say that there may be savings up to the 30%. So this is also a kind of an instrument which may help member states. So we are also looking for let's say, new ways of procuring equipment. And we have also some kind of marketing, you know, tools for the industry to see and to be seen, which we call the Defense Procurement Gateway, which is part of the EDA website. So I think maybe tempting, especially for industries which are not that very well known and not that integrated, you know, in the European supply chain, meaning the V4 companies, to register and basically to let others know that they exist, they have a capacity, they can participate. So the EDA is also active in this. So that's more or less all for the introduction. Of course, you know, you may consult the publications I gave you on the folder. And I will be happy to take your comments and to engage in the discussion later on. Thank you. Tak já děkuju, já budu pokračovat v češtině. Děkuju za první expoze, které se týkalo tedy vyloženě představení Evropské obrany agentury. Já bych si dovolil položit panu doktorovi takovou jednoduchou otázku, protože samozřejmě Evropská obranná agentura je organizace, která zde byla popsána, ale co to znamená prakticky z hlediska těch klíčových slov, které jsme slyšeli? Projekty jsou iniciovány státy, jedná se o best practices, čili nejde se, a já to chápu, ale nejde se do věcí, které by se standardizovaly a certifikovaly, čili už to dává určitou benevolenci tomu využívání těch produktů a systémů. A za třetí, zdali jsou, já to nevím, jsou projekty, společné projekty, které skutečně mohou být použity pro řešení konfliktu, jako je Ukrajina. Teď to neříkám pro boha, jakože chci přes kopírovací papír říct, tady je řešení ukrajinského problému. Ne, ale podívejme se třeba na věci, které se týkají komunikačních systémů v armádě, a pan inženýr Švás by mi potvrdil,
jak je to složitá záležitost, ať už v Afghánistánu nebo kdekoliv jinde, kdy ty komunikační systémy nejsou kompatibilní, kdy ti lidé prostě mají problémy, aby se domluvili a tak dál. Čili to jsou takové zdánlivě partikulární záležitosti, které ale v té celistvosti skutečně ohrožují ten ucelený postup nebo řešení těch věcí v nějakém širším spektru. Čili moje otázka opakuju je, zdali existují společný projekt nebo společné projekty, které mohou na pomoci a ukazují na tu technologickou vyspělost a kompatibilitu v rámci členů EDI pro činnost nebo pro působení na Ukrajině. Děkuju. V češtině nebo v angličtině? Rozumíš. Thank you for the questions. If I may, I would start with the last, you know. I mean, as I said, you know, the EDA is very much, you know, member states driven. And to my knowledge, you know, there was only one occasion, you know, as a result of the Ukraine crisis, which in which the member states really initiated or wanted the EDA to take an action. And it was the lack of the spare parts. Because, I mean, in most of the, let's say, the countries of the Central and Eastern Europe, you used often and predominantly, you know, the Russian legacy equipment. And of course, you know, because of the embargo and because of the cut of supply, you may face a situation when you basically, you run the equipment, you fly the aircraft, you use the tanks, and at a certain point of time, you need spare parts. And of course, you may use your stocks, but if the stocks are gone, then what? So, of course, you may have, you know, long-term contracts with Russia, but they may not always work, you know. So, I mean, we call it, like, I mean, there is a word for that, you know, it's called security of supply, you know. It's something you may learn also now from energetic sector, because basically it's the same. So there was an attempt, you know, to basically start a discussion on that, and we are at the early stage. It was coming from one of the V4 countries facing the situation, and also from the Balkan countries. So this is a problem, you know, which we like try to address. The question is, of course, how, you know, and at the moment, you know, it's the deliberation, how. I would say what has changed, because Ukraine, the EDA is not that much touched by the Ukraine, you know, because the Ukraine crisis hasn't been yet kind of, you know, translated, you know, in the, let's say, future European demands or capability development. What is, I would say, a big difference, you know, from the past is that there is a change of the environment, basically the feeling. There is something in the air which kind of indicates that the member states are now more willing than, let's say, 2 or 3 years ago to cooperate and to start, you know, bigger scales programs. And they are willing to pay for that, which is a big difference, because, you know, if you look, you know, I would say 2 or 3 years ago, especially as a result of the financial crisis, everybody was trying, you know, basically to prefer to you know, to save money, to look for national capabilities, to buy only, you know, within the national territory, not cooperate or cooperate just on a limited scale. And I would say the Ukraine has changed that. So, but of course, we have to see, you know, what is coming out of that, you know, in real terms. And I think it will take a bit of time, because, you know, the top level or the top decision makers, you know, I would say also for the EDA and also for the External Action Service are about to change or has been recently changed. So we have to see, you know, how this will be dealt. But what is important to say that, you know, unless one or two or four or five member states raise that issue, you know, to the high political level, I would say in operational terms, nothing will change. Já děkuju, a teď já jsem nechtěl předběhnout svým dotazem pana doktora, ale otevírám tedy fórum pro případné otázky nebo náměty nebo připomínky z vaší strany. Pokud ne, nebo tady máme, tak už prosím. Myslím, že se můžete vždycky představit, aby jsme viděli, z jakého oboru jste. A děkuji, pane předsedající. Jan Smetana z Centra pro bezpečnostní studie Metropolitní univerzity. Já bych měl otázku přímo na vás. Když jste hovořil o těch škodách, které se staly na Ukrajině,
mám na mysli v tom průmyslu, a že to je výrazně větší, než co bylo způsobeno na Balkáně. Jestli si myslíte, že v té postkonfliktní rekonstrukci, když se přeneseme přes situaci, která je nyní do budoucnosti, jestli Evropská unie přes své vlastní problémy je schopna Ukrajině efektivně nebo ukrajinskému průmyslu efektivně pomoci a v nějakém, řekněme, takzvaně rozumném časovém horizontu ho opět postavit na nohy. Děkuji. To je otázka, za kterou by vám žádný asi evropský politik nepoděkoval, a já nejsem politik, ale já teď řeknu něco, co bude asi takové jako dost, možná nechci být cynický, jo, ale otevřené, představte si, začnu možná trošku měkce, co by znamenalo, kdyby Ukrajina byla členem Evropské unie, co by to znamenalo z hlediska zemědělské politiky. Kolik by spotřebovala Ukrajina vlastně dotací. A pak si to rozveďte sami, že? Ukrajina je most mezi Evropou a mezi Ruskem. Na tom mostě dneska ty obě dvě strany stojí tak rozkročeny a váhavě, že je dost těžko odhadnout, kam kdo chce jít, ale pro Evropu si myslím, že v této situaci, kdyby jí ta ruská strana nabídla to řešení, ať zajistí sama, tak to by byl danajský dar. Protože ta obnova, jak jsem říkal, bude obrovská. Tam vzadu ještě. Ďakujem pekne, Dušan Fischer, Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku. Ja by som sa spýtať pána Kolína, ďakujem vám pekne za veľmi informatívnu prezentáciu, že v akom je stave EDA, čo sa týka nových hrozieb, ktoré súvisia aj s Ukrajinou, napríklad cyber defense alebo bezpilotné lietadla, akože UAV systémy, že či sú nejaké konkrétne projekty, či sa rozvíjajú. A potom možno, že čo sú také najväčšie problémy, s čím sa potýkajú krajiny, lebo tam v tom našom vašom jednom z prvých slajdov bolo, že krajiny by mali vlastne prvé prísť a povedať, že oni niečo potrebujú od EDA, že EDA by nemala byť tým iniciátorom, že čo sú také najväčšie problémy, s ktorým sa stretávate, že ktoré možno sú aj spoločné pre región, možno Vyšegrádskej štvorky. Ďakujem. Thank you. I don't know if I should speak in Czech or in English, you know, it's easier for you, but, well, I would say, yes, we have some, you mentioned cyber defense and let's say the UAVs, so unmanned aircraft vehicles. I mean, these two are, I would say, among the four biggest programs the agency has started, you know, this year. In terms of the unmanned aircraft vehicles, the area which was identified as critical for Europe was this, you know, remotely pilot aircraft system, which basically means drones. So not to be dependent on the US technology, meaning the Reapers, you know, but to have an indigenous source, you know, in-house. And basically, you know, Europe missed a chance, you know, to start developing this capability many years ago. And what you have at the moment is the full reliance on the US and Israel equipment. And of course, because, you know, UAV or UAS is an important platform, you know, especially for the future, because, I mean, in the, I would say, 20, 30 years, they may be just unmanned, you know, aircrafts. No more, you know, manned aircraft. So what you may see as a JFS, you know, like a five-generation fighter, they may be no sixth-generation fighter of that kind, you know, because it will be, you know, replaced by the combat, you know, UAVs, you know, and other systems. So I would say this was kind of felt, you know, that there is a need in Europe to do something, you know, to save and basically to develop the industrial base, because also there is a big market, there is a demand. And this is one of the big programs the EDA started to do. And it has, you know, different areas. One is the, I would say, the drone itself, you know, meaning the technology you fly, then it, the ground segment of that. And also the certification, you know, because you have to insert this, you know, into kind of a normal airspace, not only to fly it in what we call the non-segregated European airspace, so kind of not above your potential, I mean, military training ground, so to fly it, you know, together everywhere else. And the cyber defense, it's one of these as well, you know, it's one, I would say, of the hot topics, you know, at the moment. And
And it's more a question for the, you know, respective, you know, program manager of that program, what exactly we are doing. But we focus at the moment, what I know, most of the training. So basically rising awareness, training, but there are also, some ideas about starting to develop or to move to some technologies and develop technologies, because there is also, you know, from industrial perspective, a big market, you know, for the future and big demand as well, you know. Especially, you know, from for after many, you know, cyber attacks, you know, against, I mean, also the Baltic states, you know, in the context, you know, of the Ukraine crisis. I think also you ask regarding what the problems are, you know, dealing with the member states. I would say the biggest problem is that, I mean, Nick Whitney, who was the first, you know, chief executive of the EDA, said the EDA is kind of a dating agency. So member states go, you know, discuss things, go back home, do some adjustments, simply work. Yeah, sorry. So I may go back to that, you know, perhaps later on. We can just talk about it, you know, over the coffee. So. Okay, thank you. And I apologize for confusing our translators. I'm back in, switching back and forth from languages, so. Dobře, takže pojďme se domluvit na tom, že teď budeme pokračovat jednou přednáškou, druhou přednáškou. Ty přednášky budou v češtině, jestli můžu poprosit. A vaše příspěvky nebo dotazy a připomínky nebo komentáře bychom nechali na závěr. Děkuji. Čili poprosím pana doktora Stříteckého. Tak já vám přeji dobré odpoledne. Já jsem se tady taky připravil na angličtinu, takže ta prezentace, která je velmi taková stručná, jenom vlastně strukturuje ten příspěvek, tak je v angličtině, ale abych dál neprohluboval ten zmatek, tak to tady vezmu v češtině. Já bych tady chtěl vlastně odprezentovat několik takových základních tezí, které znějí podle mého názoru jako poměrně hodně obecně, ale na druhou stranu mám pořád pocit, že ty body, které zmíním, nejsou nějak jako dostatečně adresovány, ať už z hlediska národních strategických dokumentů, anebo nejsou nějak jako efektivně adresovány i vlastně v regionálním, třeba vyšegrádském kontextu, anebo ve vztahu k Evropské unii. Ten první moment, který bych zmínil, je ten, že evropský obranný průmysl je vlastně jaksi poměrně dynamické prostředí. Přestože se vlastně velmi často dočtete, že je vlastně ovládán několika velkými konzorciemi do značné míry, která vznikla nejčastěji před nějakými zhruba 15 lety, a další konzorcia nám ale vznikají teďka, teď procházíme vlastně novou takovou dobou fúzí, tak taky přesto vlastně lze říct, že to prostředí je poměrně hodně dynamické. Ta klíčová slova, která se vlastně neustále objevují a neustále skloňují, minimálně od založení ESDP, Evropské bezpečnostní a obranné politiky, je určitá snaha o racionalizaci a efektivnost. Už tady některé ty věci samozřejmě zmiňoval doktor Kolín, protože je to něco, co je vtěleno do Evropské obranné agentury nebo do těch základních priorit, základních funkcí Evropské obranné agentury, ale když se na to vlastně podíváte trochu analyticky a možná i lehce, možná jako přeženete nebo nadnesete vlastně některé ty snahy, které v Evropské unii byly v různých kontextech vlastně viditelné, tak lze jaksi vnímat několik takových momentů. Já tam vždycky za nimi na tom slajdu mám i určitý otazník, protože žádný z těch momentů vlastně není tak silný, že by o něm šlo říct, že byl skutečně nějakým jako obratem nebo nějakou změnou, ale určitý typ, určité aktivity nebo dynamiky v této oblasti tam myslím se zaznamenat. Ten první, který bych zmínil, je určitá liberalizační tendence, která mě přišla souvisela s určitou snahou zefektivnit a racionalizovat evropský trh tradičním evropským způsobem. Tradičním způsobem, kterým se vlastně zracionalizoval nebo vlastně dokonce vytvořil vnitřní evropský trh v těch všech ostatních oblastech. A to tedy prostřednictvím určité liberalizace s určitou idealistickou myšlenkou, že pokud se uvolní ty bariéry a pokud se vytvoří skutečně jakoby férový trh, tak se jaksi zásadním způsobem zefektivní a v konečném důsledku se prostě zlevní ten obranný materiál a celkově ta situace zracionalizuje.
To samozřejmě nevyšlo, těch skeptiků od počátku byla vlastně celá řada, skoro bych řekl většina, nicméně některé dopady vlastně tohohle toho momentu si myslím, že viditelné jsou třeba v oblasti procurementu nebo v nějakých akvizičních fázích, myslím něco z té liberalizační fáze vlastně zůstalo. Na tu fázi, aspoň mně se zdá, odpověděla na tuto liberalizační fázi vlastně odpověděla taková fáze, kterou bych zase možná trošku nadneseně nadnes určitou regionalizační, která po pádu vlastně té liberalizační dynamiky měla tak trošku jako nahradit a přišla ta myšlenka, že se vlastně vystaví ta evropská obranná báze trošku jako od spoda nahoru, bottom up, a že by regiony mohly být určitou jakoby vůči silou, což se ukázalo možná ještě míň efektivní a to trošku v kontextu toho dnešního tématu není úplně jaksi dobrá poznámka. Nicméně ukázalo se, že i ty regionální spolupráce, které byly dlouhodobě považovány vlastně za funkční, takže zase tak úplně jako funkční a efektivní nejsou, jako třeba severské země a jejich prostě obranná spolupráce. Tam se ukázalo, že ani ty tradičně nejlépe spolupracující země vlastně příliš nejsou vlastně jako schopny té regionální dynamiky nějak jako využít. No a ten třetí takový obrat, který na tyhle ty dva takový jako momenty relativně negativní navázal, byla určitá obava z renacionalizace. O té se hodně mluvilo před takovými, řekněme třeba čtyřmi, pěti roky, možná i třemi ještě. Ale zase, když se podíváte na data, která já tady úplně takhle jako neprezentuji, tak zase jako jasný důkaz o nějaké renacionalizaci příliš vlastně není vidět. Takže ta nacionalizace je zhruba prostě pořád přibližně stejná, tak jak byla před těmi nějakými deseti lety. No a to, co hodně hýbe tím obranným průmyslem, je samozřejmě nějaký strukturální kontext, jednak toho, že relevance obranného průmyslu v kontextu zhoršující se bezpečnostní situace evidentně narůstá, i proto tady vlastně určitě sedíme, i proto se objevují takovéto panely na konferencích a zároveň narůstá prostě globální kompetice, což je všechno, jsou všechno momenty, které na ten průmysl vlastně dopadají a i dnes jsme, jak už jsem naznačoval, vlastně v druhém takovém kole fúzování evropských firm, zase po těch nějakých, řekněme, 10-15 letech. Tak to byl takový trošku jako strukturální, kde jsem chtěl naznačit, že vlastně to prostředí je poměrně dynamický, to znamená, že je docela dobrý snažit se mu porozumět a nějakým způsobem ho analyzovat, což si myslím, že se ne vždycky nějak efektivně děje. V našem regionu si myslím, že to můžeme celkem bezpečně říct. To, co se nyní je tou klíčovou otázkou, jakým způsobem se na to dá vlastně odpovědět. A ta první perspektiva, kterou bych tady zvedl, bude ta určitá jakoby národní perspektiva. Jaké jsou možnosti? Tak první je založená na určité vlastně domácí podpoře. Myslím si, že pár slov o tom určitě zmíní i pan kolega Švarc, Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu, což je určitě částečně legitimní strategie, nicméně to, co si myslím, že je podstatné a to, co se neděje, a to, co je to B, které by vždycky mělo být jednoznačně dodáno k téhleté jakoby podpoře domácího průmyslu skrze ty domácí akvizice, je, aby to byl určitý jakoby strategický, dobře promyšlený, promyšlená strategie. A samozřejmě je potřeba také zmínit to, aby byla vlastně v určitém souladu s evropským právem, protože Česká republika v tomto zrovna nemá dobré zkušenosti, jak asi všichni víme, a samozřejmě s určitými evropskými standardy chování teď myslím, nebo určitými jakoby politickými a ekonomickými standardy. Takže to je samozřejmě jedna z těch možností, nicméně v kontextu České republiky je celkem jednoznačně nedostatečná, to jak z oblasti jako efektivní obrany české, tak z oblasti udržení české té průmyslové a technologické báze, což je možná, není to ještě důležitější, samozřejmě národní obrana je důležitější téma, ale je to rozhodně jakoby velmi významné téma. A proto si myslím, že určitou cestou pro Českou republiku a potažmo pro vlastně celý ten region by mohlo být, jak snažit se trošku více zreflektovat takový
řekněme, širší obrázek, a to jednak navázat na to, co vlastně všichni dobře víme a což tady konec konců zaznělo i v těch otázkách, že ta paleta hrozeb se rozšiřuje, taky poměrně zásadně proměňuje. Stačí si přečíst ty nejdůležitější strategické dokumenty posledních let, ať už z Aliance Evropské unie, možná i národní. A myslím si, že tou reakcí na toto by mělo být vlastně do té celé diskuze vpustit i téma vlastně bezpečnostního průmyslu, neorientovat se i pouze na obranu, ale skutečně se začít efektivně zabývat i bezpečnostním průmyslem, který samozřejmě má poměrně jako dalekosáhlé dopady a vlastně nám trošku jako vymazal takovou tu představu o tom dual use, která jako svého času dominovala v tom obraném průmyslu, protože ten bezpečnostní průmysl jakoby z podstaty je, má ten civilní komponent vždycky velmi silný, nebo ani ho nemá smysl vlastně příliš rozlišovat. A další taková teze a možná ta nejdůležitější, a ta, která mi jaksi velmi chybí v českém prostředí, je skutečně jaksi rigorózně se zaměřit na RDI activity, to znamená Research, Development and Innovation nebo Research and Technologies. To znamená skutečně se zamyslet nad tím, jak podpořit tu výzkumnou a inovační bázi, jaké nástroje k tomu najít a především jaký vlastně podpořit především z nejrůznějších evropských nebo prostřednictvím nejrůznějších evropských instrumentů. Protože je evidentní, že prostě ta národní karta stačit nebude nebo vůbec nestačí a je tudíž jaksi potřeba hledat jaksi nějaké jiné cesty a v tomhle kontextu, jak za chvíli pokusím říct, ten regionální moment jaksi může být poměrně důležitý. No a to, co je takovým tématem, které je, tak se jako prolíná všemi těmi věcmi, co jsem jaksi řekl, tak je potřeba si říci a v podstatě prioritizovat nějakým způsobem ty sektory, ty momenty, ve kterých prostě Česká republika je silná. A říci si to skutečně na základě nějakého strategického assessmentu a říci si, která ta výzkumná vývojová báze v České republice jakoby má smysl a měla by získat určitou podporu a případně, který ty sektory by byly i vhodný pro určitý typ té legitimní a legální domácí podpory, i třeba z hlediska jakoby toho domácího procurementu, domácích akvizicí, anebo jiného typu prostě podpory. A to je něco, co prostě já stále v České republice postrádám a to, co si myslím, že i v tom vyšegrádském kontextu by mělo jednoznačně zaznít. A teď tedy k té regionální bázi, protože jsem ji tady párkrát trošku pohaněl, ale chtěl bych skončit samozřejmě na takovou jakoby optimističtější nebo spíš jako pozitivnější notu z hlediska právě regionální spolupráce a potenciálního napojení na Německo, což je vlastně hlavní téma toho panelu. Započal bych to svoje expoze k tomu regionalismu tím, že mám pocit, že jsme strávili strašného času soustředěním se na společnou akvizici. Přitom všichni tady víme, že Vyšegrád společně nenakoupil ještě ani jednu prostě vojenskou rukavici nebo ponožku na to, že aby prostě přemýšlel o protiraketových obranách a nejrůznějších a protileteckých obranách a prostě podobných záležitostech, tak jak se to čas od času někde vlastně objeví. A to, kde to vlastně můžete najít, jsou i ta různá politická komuniké nebo ty různý jaksi společný vyjádření vyšegrádských politiků, kde se čas od času prostě toto objevilo. A příliš se to nesetkává s realitou, byť možná teď se možná nějaký projekt reálně zmotní. A proto si myslím, že spíše než se soustředit na společnou akvizici, která je prostě problematická, evidentně problematická, by bylo dobré prostě soustředit se na nějakou kooperaci v těch projektech, tedy research development a inovačních projektech a především se soustředit na evropské nástroje, které k tomu máme, ať už je to tady zmiňovaná EDA, která i s tím minimálním rozpočtem, který vlastně není podstatný, protože to, co je podstatné, by byl ten státní nebo tady třeba jakoby regionální zájem, který by prostě mohl nějaký takový projekt stimulovat. A pan doktor Kolín tady ty procesy přesně vysvětlil a velmi dobře je zná. A pokud by ten takový regionální projekt FEDě byl samozřejmě ještě podpořen velkou zemí, navíc zemí, která se velmi dobře orientuje FEDě, jako je Německo, tak by to byla samozřejmě byl jako enormní bonus. A nemusí to být nezbytně Německo, nebo respektive jenom Německo, velmi dobře se tam orientuje i Polsko. Polsko nainvestovalo přes 30
miliard eur do modernizace svých ozbrojených sil v posledních letech. Celkem asi dobrých bezpečnostních důvodů, ale taky proto, že se prostě snaží stimulovat tu bázi. Když si přečtete polskou strategii rozvoje obranného průmyslu, tak tam prostě najdete, že právě aktivita v Evropské obranné agentuře je jedním z významných pilířů a Poláci se podle toho chovají a myslím, že pan doktor Kolín by nám zase k tomu mohl říct spoustu takových jakoby insiderských momentů, protože jsou prostě efektivní v tom. A takže pokud bychom se tak trošku svezli s Poláky a s Němci, nebo začali aspoň jak si přemýšlet tímto způsobem, tak si myslím, že by to mohlo být pozitivní. Ty země mají, teď mluvím o těch vyšegrádských, relativně jaksi podobné to strukturální prostředí. Když se podíváme na evropské projekty celkově, to je pár takových dat, která já jsem si našel, nebudu je tady nějak jako zásadně prezentovat, ale prostě poměry účasti třeba soukromých firem a výzkumných institucí jsou poměrně podobné ve Vyšegrádu, to jsou data z celého horizontu, ale značná část toho horizontu má vlastně ten bezpečnostní charakter, že to není jen kapitola security, ale je to ICT, energy, space, i nanotechnologie a podobné věci prostě velmi často mají prostě určitý jakoby bezpečnostní element, ale to, co zásadním způsobem chybí, a to by byl další takový bod, který si myslím, že by prostě měl zaznít a měl by se odrazit i v nějakým solidním strategickým dokumentu, je zájem těch velkých industriálních aktérů, těch velkých společností, ať už to jsou společnosti působící v oblasti kritické infrastruktury, jako velké firmy, mající na starosti přenosovou soustavu nebo výrobu elektřiny a podobně, nebo prostě přenos energii, ale i prostě jiné sektory kritické infrastruktury a tyto jsou jaksi velmi málo aktivní v té oblasti, respektive státu a často polostátní státu se prostě nedaří rozpohybovat je v tom, aby oni vlastně byli tím hybatelem té výzkumné vývojové bázy a oni hráli určitou významnější roli v Evropě, což si myslím, že je zase něco, co by mohlo zafungovat. A jen tak na ilustraci poslední číslo, který je zase jako z globální, z horizontu, ale jak říkám, ta bezpečnost prostě by třeba odpovídala, když si to poměříte nějakými 70%, tak z těch českých projektů české univerzity se účastní zhruba 1300 projektů, ve kterých spolupracují s evropskými průmyslovými podniky a z těchto 1300 podniků je asi jenom 68 prostě českých podniků. Jo. Samozřejmě SMEček, Small and Medium Enterprises je daleko víc, protože jsou skoro v každém projektu, mimochodem asi v 60% českých projektů, ale ty velké firmy jsou prostě jenom minimálně vlastně zastoupeny. Jo. A jelikož jsou často státní, tak si myslím, že je to něco, co na té státní úrovni vlastně lze minimálně nějak částečně řešit. Takže to by bylo moje takové úvodní slovo k té problematice. Děkuju za pozornost. Tak já děkuju a teď volně přejdeme ke kolegovi Švarcovi. Dobrý den, děkuji za slovo. Představen jsem byl, plukovníkem už sice nejsem, ale dobře na to vzpomínám na ty časy, minimálně 12 let. Pracoval jsem na ministerstvu obrany, dělal jsem ředitele několika institucí, v závěru potom ředitel obrany a bezpečnostní politiky v odboru. Připravoval jsem dokumenty pro NATO, řídil jsem takový těžký manévr tenkrát spolu s některými dalšími kolegy a paradoxně potom i do Unie. Evropská obranná agentura, která byla založena 12. července 2004, dobře si to pamatuju, tak ty materiály jsem zrovna připravoval, už jako civilista, teda jako bývalý vysloužilý plukovník. Takže tolik jenom moje antré pro obranný průmysl, pracuju po dobu asi 3,5 let, ale předtím jsem tady s kolegou komunikoval, jsem závěr své civilní kariéry na ministerstvu trávil v Bruselu, tak jsme měli nějaké společné diskuze o obranném průmyslu, takže něco už vím z delší doby o tom. Já jsem si taky připravil speaking notes in English, ale protože Pavel zněl česky, tak budu mluvit česky a další Pavel zněl zkracovat, tady mi špitnul pan předsedající, takže ze svých asi 6 stránek mám udělat asi 1,5, takže to jsou takové komplikace, ale já bych ještě předtím, než začnu s tím svým, bych se vrátil k tomu, co říkal pan doktor Střítecký, prostě mi to nedá, jestli pan předsedající dovolí reagovat, protože já bych skoro všechno, co řekl, podepsal. To evropské prostředí znám docela dobře, pan Střítecký to popsal velice kvalifikovaně. Dva momenty bych akorát zdůraznil. Renacionalizace není neúspěšná. Z hlediska ekonomického a biznisu to není neúspěšný projekt. Když se podíváte na poslední údaje, které byly zveřejněny nedávno,
našimi holandskými kolegy. 98% veškerých zakázek, které Francouzi zveřejňují v obraně, končí ve Francii, 96% zhruba v Německu z německých zakázek, Británie tuším 86% a tak můžeme pokračovat. Samozřejmě, když se dostaneme na ty menší státy, tak tam se blížíme limitně nule, tam je to velice špatné. Čili ta nacionalizace nebo zaměření se na národní projekty z důvodu různých efektivity a podobně, to prostě funguje. A nám se to třeba nemusí líbit. Polsko dobře, ale draze. Polsko dobře a draze. Daní poplatník musí zaplatit tuto věc. Obranný průmysl polský, to jenom reaguju na tu věc, co pan Střítecký zmínil hodně Polska. Polsko má z větší části, nebo blíží se už 50% státní vlastnictví obranného průmyslu a to samozřejmě něco stojí. Nás ty státní podniky, taky daňové poplatníky určitě něco stojí, i když třeba Lom Praha je velice úspěšný, obrat 3 miliardy je velice dobrý, ale uvidíme, co s ním udělá krize a respektive krize sankce, bych byl přesný, a jejich vývoj dál. Takže tolik jenom krátká reakce. Já teda z těch svých poznámek anglických se zkusím to teda velice rychle takhle překládat, ale musím to být brýle. Já jsem totiž přemýšlel o tom názvu, je to šance pro efektivní V4 německou spolupráce nebo ne, šance znamená zpravidla jako něco pozitivního, ale také to může znamenat neúspěch, že? Šance je vždycky buď a nebo. Takže já jsem taky kromě těch šancí a těch možností pozitivních, které skrývá mezinárodní spolupráce, tady se dotknu nějakých rizik, které z hlediska toho obraného biznesu tam vidíme. Prostě, jo. Ta spolupráce má vždycky své limity a nese rizika. A ty rizika, pokud se týká po obranu, těžko může nést privátní sektor, který dneska z 90%, 95% financuje obranou produkci a bezpečnostní produkci v této zemi. V Německu to je ku příkladu 100%. Tam má vláda prostě nějaký investice akorát v Airbusu a VADS prostřednictvím zase privátního sektoru. V Polsku je to teda trochu jiné, jak jsem říkal. Takže tam ta role koexistence obraného průmyslu a státu je nevyhnutná. To myslím taky pan doktor, jak si zmínil, že ta strategie a ty věci musí být synchronizovány. A samozřejmě to zarámování od toho bezpečnostního trojúhelníku, kde na jedné straně máte diplomacii, vojáky, třeba military klasický, a vedle toho průmysl, ta taky funguje částečně. Jo. V těch zemích silných ve Francii, v Británii, tam to funguje téměř dokonale, ta symbioza, ačkoliv je to všechno v privátních rukou, ten sektor, ty tři složky státu, u nás funguje velice omezeně, řekněme, s určitými limity. Což to neznamená, že obranný průmysl musí existovat. Když se stát rozhodne, že ho nepotřebuje, tak nevytvoří mu podmínky, tak postupně průmysl přejde na civilní výrobu, odstěhuje se někam jinam, že, kde je potenciál pro biznis a bude po průmyslu. Takové Irsko nevykazuje a další země, asi pětích těch trpasličích, nevykazuje žádný průmysl obranný a žijou. Ale třeba situace irské bezpečnosti je trošku jiná než naše tady v té kotlině. Já jsem teda pojal, zase takové tři otázky jsem si dal do toho svého vystoupení. Jednak, abychom se vůbec zamysleli nad tím, jestli dává smysl investovat obranného průmyslu, a to z hlediska vlády i privátního investora. Má vůbec smysl, je to ekonomické investovat do obrany, do průmyslu, když dneska třeba Česká republika a někteří naši představitelé hovoří, že všechno se dá pořídit na trhu, že off the shelf, koupíme, vyhlásíme výběrové řízení, nejlépe cestou na to, koupíme si to někde ze světa, tak proč investovat? Takže to je jeden aspekt, jestli to má smysl. A pokud to teda smysl má, tak jestli existuje potenciál v té V4 v regionu spolu s Němci vůbec něco dělat. No a když bude čas, tak se můžu říct něco k sankcím třeba k Ukrajině a podobně z té praktické roviny. Takže jestli to má smysl, já jsem v shodou okolností zaznamenal jednu studii, která se tomu věnuje v Evropské unii, čili půjčím si údaje konkrétní ekonomické, věnuju se těm politickým a bezpečnostním aspektům. A ta studie praví toliko, že a je to hypotetická investice 100 milionů euro, se zpracovávala v té případové studii. 100 milionů euro, což je necelé 3 miliardy, to je reálně třeba investice český výdaje na obrany investice jsou tak kolem 6, bývaly 11 miliard korun, čili se blížíme k nějaké hypotéze blízké České republice. Tak pokud zainvestujeme do obraného průmyslu, tak těch 100 milionů, tak představte, že spočítali, že na HDP to bude mít vliv 95% návrat, jako růstu HDP v té položce, či 95 milionů poroste HDP. A dokonce ve Velké Británii, kde tu studii zpracovala britská firma a měla k dispozici daleko přesnější údaje než z těch dalších zemí, třeba z Polska, Německa,
Španělská, Holandská, tak tam jim to vyšlo dokonce na 165% návratnost nebo růst HDP, když investují 100. To je docela slušné číslo. Daňový výnos z této investice byl v průměru 35%. Zase Velké Británii s přesnějšími čísly 62. My jsme si dělali kdysi takovou kalkulaci u nás v průmyslu a zjistili jsme, dopočítali jsme, když máme takovou průměrnou jemně sofistikovanou komoditu, tak nám to dělá 45% daňový výnos pro stát. Zpětně. No, zaměstnanost, tam spočítali 2,5 tisíce v průměru zaměstnanost, v Polsku dokonce 5 tisíc zaměstnanců, z toho zhruba polovina vysoce kvalifikovaných lidí. A zase R&D bylo zmíněno, z této investice by se očekávalo zhruba 7 až 14% investic do R&D a exportabilitu tohoto obraného materiálu by to zvýšilo v našem prostředí minimálně 6-7% by šlo na export. Takže to jsou věci, s kterými by měl stát pracovat a uvědomit si, že obranný průmysl není jenom konzument, ale také kromě toho, že produkuje nějakou bezpečnost a zapadá do toho trojúhelníku bezpečnostního, tak má jakýsi ekonomický význam, zaměstnanost a podobně. A toto samozřejmě ty větší státy si velmi dobře uvědomují. A proto ta renacionalizace, protože když je krize, tak samozřejmě ty státy cítili, že to je investice, kde se to dobře zhodnotí. Jakoby, jo. Takže já chápu, že to přesně myslel pan doktor, že v tom období po krizi 2008 a tak dále se státy zaměřily na domácí investice a do obrany. Takže a ještě kromě jiných těchto ekonomických údajů tam bylo konstatováno, že ten spillover do toho civilu, do toho civilního sektoru je značný a dokonce největší ze všech sektorů, které jsou k dispozici v rámci dat, které má k dispozici Eurostat, statistický úřad. Takže to vypadá docela dobře pro vládu z tohoto pohledu. Jak to vypadá ale pro soukromého investora? Vyplatí se investovat do obranného biznisu dneska? Tam, kde je hlavní zákazník stát, tak to vypadá vždycky zajímavě, že v oblasti českém prostředí máme zkušenosti, jak ty investice kolikrát vypadají, nebo kde jsou nějaké výdaje. Ovšem, tam, kde stát je zároveň silný regulátor a nepovoluje vám exportovat a řídí vám celý ten proces, protože tam se okolo obranného biznisu je spousta zákonů a norem a standardů, které musí dodržovat, tak je to vždycky složité. A pokud ta vláda nevytvoří podmínky a nechová se slušně k tomu svému průmyslu, což se historicky v této zemi několikrát stalo, můžeme pomenout 90. leta, pak rok 2000, krátký období růstu, investovalo se 2 a více % do obranného průmyslu, firmy úspěšně se etablovaly na trhu, na globálních trzích, pak zase nastal útlum. Čili pokud ta vláda se takto chová, tak ten průmysl samozřejmě přechází jinam. A dneska v globálním světě nemůžete zadržet investice a investovat do nestabilního prostředí biznisového, vlastně to vám nikdo neudělá. A zase vám nikdo nemůže zabránit, aby se ty peníze dneska transferoval někam jinam, vyvedli je do zahraničí. A samozřejmě problém toho obranného průmyslu je v tom, že jakmile zavřete obranou fabriku, kde jste závislí na tom hard defense, té tvrdé bezpečnosti těch materiálů, kde nemáte civilního zákazníka, tak samozřejmě cesta zpátky není. Prostě jak se zavře fabrika zbrojní, tak už se neotvírá. Čili ten stát by skutečně měl zvažovat, jestli vytvoří příjemné investiční prostředí i pro tento druh biznisu, kde, jak říkám, v Německu 100%, je to privátní, u nás je to 95%, kromě 3 fabrik. A jinde ve světě, v Anglii 100% se daří, ale říkám znovu, provázanost vládou musí být. Takže se zdá, že vlastně přesto, že tady kolegové říkali na Evropskou unii, jaké podmínky tam vytváří Evropská unie, stále ta role národní vlády, protože společná obrana není, společné standardy se tvoří, společné programy moc se nedaří, jak tam pan Kolín nás informoval, takže prostě nezbývá, než především se spolehnout na své vlastní národní zdroje a na svou národní politiku. Teď něco krátce k tomu potenciálu. Zdali máme potenciál v těch V4 zemích a s Německem spolupracovat. Já jsem si vytáhl základní některé data ohledně, dal jsem Polsko, Česko a Německo, aby jsme si řekli vlastně, co v těchto zemích je, jak to vypadá a z toho si můžeme udělat závěr. Takže v Polsku jsem vždycky nevěděl jenom 3 věty o té zemi, velice krátce. Takže tam jsou podmínky pro obranný průmysl velmi dobré, obrana náklady 1,70% HDP, 6,7 miliard euro zhruba, z toho na defense investment, na to pořizování a na R&D 1,5 miliardy, politická podpora je tam přítomná, bohužel žádný velký mezinárodní engagement, jak se říká, či export velice slabý v Polsku, 90% jde pro domo.
státní vlastnictví převládá, ale transformace probíhá. V Česku vláda neutrácí moc, víme, 1,08%, zhruba 1,6 miliardy euro na obranu, z toho jenom 0,3 na investice, což zajímá samozřejmě obranný průmysl. Politická podpora, zase s otazníkem, limitovaná, většina průmyslu privátního. A na místo komplexních vzbrojovacích programů, které tady pan doktor Třítecký a pan doktor Kolín určitě chtěli zvýraznit, preferujeme pořizování off the shelf, to znamená to, co je hotové na trhu, to znamená ze zahraničí zpravidla. A nemáme žádný mezinárodní program, což není dobrá zpráva pro průmysl, ale pro to prostředí průmyslové, které tady tradičně v České republice bylo. Ale máme dobrou podporu pro export, tam vláda dělá hodně, tam chválíme vládu 70% a tady ministerstvo průmyslu samozřejmě a i tento dům samozřejmě, v kterém teď jsme, tak a ministerstvo obrany bez pochyby. V Německu je situace naprosto odlišná. Německo je totiž členem mezinárodních organizací, které přímo umožňují úzkou kooperaci. A to jsou dvě instituce, jedna se nazývá LOI, kde se vytváří podmínky pro mezinárodní spolupráci. Členem je 6 hlavních zemí výrobců zbrojního materiálu v Evropě, kteří produkují zhruba 90 až 95% veškerých zbrojních kapacit v Evropské unii, těch 6 zemí. My jsme prostě, přestože jsme průmyslová země, tak jsme úplně na okraji. Takže je členem této organizace, která připravuje podmínky pro spolupráci, definuje standardy a podobně si, pak to mnohdy i s EDO dává dohromady, komunikuje, dává vstupy. A pak je členem OCARu, Organización del Cooperación, Conjugal pour Cooperación del Armama, myslím francouzsky, čili to je Mezinárodní organizace pro spolupráci ve vyzbrojování. A to je manažerská organizace sídlící v Bonnu, zase ze 6 států, z těch nejvyspělejších zbrojních složena, která řídí hlavní mezinárodní projekty. Čili Německo je úplně v jiné situace než my, zemi V4, ani Nordefco, severská kooperace, má k tomu přímo dvě organizace. Jejich je úspěšným aktivním členem. Obrané výdaje 32 miliard, na obrané pořizování 6,4, privátní průmysl 100%, dobrý export, vynikající na společné projekty, bezpečné obrané, vydává Německo 2,5 miliardy, což je nejvíce v celé Evropské unii. Česko 0, Polsko 0, to už tady bylo řečeno. Ale na druhé straně máme případ Německa, Airbus, kdy vlastně Německo má velice přísnou exportní politiku a to může ohrožovat obranný průmysl a spolupráci s Německem. To říkám zcela otevřeně. Německo zpřísnilo svoji politiku, stejně jako Švédsko v poslední době. A nedávno vyšel článek před měsícem, který to popisuje, kdy šéf Airbusu říká, že pokud Německo nezmění svoji exportní politiku, a to na základě jednoho případu, kdy zarazili vývoz, export vrtulníků do Uzbekistánu, německá vláda, nebo zadržela zatím, tak pokud nezmění svoji politiku, tak přemýšlí, že přesune veškerou výrobu, vývoj, výzkum z Německa do Francie nebo do jiných zemí, aby ten výsledný produkt byl German free, not made in Germany, but German free. V Evropské unii probíhá velká diskuze a boj s Amerikou o trhy, třetí trhy. Amerika má systém velice přísný, takzvaný ITAR, International Trade of Arms Regulation, který zapovídá exporty do třetích zemí, reexporty. My s tím máme zkušenosti s L-159, kdy vlastně jsme nemohli exportovat tyto produkty do některých zemí. Takže vlastně k tomu přísnému regulačnímu systému, kdy Evropská unie má za cíl ITAR free, tak teď se může stát, že některé země budou přemýšlet o tom, že to bude German free. To je realita. Takže to jsou určité potenciály a limity. Takže když se podíváme na tu komplexitu celého toho systému, tak vidíme, že navázat spolupráci, rozvinout spolupráci není vůbec jednoduché. Já to tady přeskáču. Mám přeskakovat. Tak já teď řeknu jenom některé ty konkrétní překážky, kde vidím uvnitř V4 naší spolupráci, ty limity. Já si myslím, že za prvé na ministerstvu obrany, když se ptám, kde jsem taky pracoval dlouhý léta, tak
tam mý kolegové bývalí často mi říkají, no ale vy musíte udělat ty projekty, přeci vyzbrojovací projekty, to je zbraň, že to vyrábí průmysl, tak vy musíte začít někde. Marně jim vysvětluju, že to takhle nefunguje. Že obrany, tam, kde nemůžete prodávat volně na trhu, vyvineme cokoliv, že, tak musíme žádat o povolení a víme, že nedostaneme povolení do některých zemí, kde by se kupovalo. Tak samozřejmě tam ty projekty musí iniciovat ministerstvo obrany, silový rezort. V Americe R&D, defense, je financováno 100% Pentagonem. Že? U nás rozpočet 300 milionů a to ještě utráceno tak, že radši to nestojí ani za zmínku. Jo. Takže prostě to musí iniciovat vláda. Udělat projekt, napsat, generálové musí popsat, co chtějí, ministerstvo dá peníze, dají to do plánu a okolo toho se teprve sdruží firmy, vytvoří konzorcium národní, mezinárodní, podle toho, jak to zvládnou ten systém dělat. A ne v obráceně. Jo. Čili projekty mezinárodní musí začít na ministerstvu obrany. Ministerstvo obrany nemá mezinárodní projektový manažery, nemá vzdělávání k tomu, neumí to prostě, neumí to, ty lidi to neumí. Tam se neustále točí lidé prostě a ti lidé, když se něco naučí, tak odchází a vlastně nemají ani na čem se učit. Čili tady je velká chyba na straně ministerstva obrany. A já mám obavy, že dneska to vůbec neumí nikdo tam. Ten projekt by odřídit, ani ho napsat. No. Takže to je chyba. Takže když se podíváme na ty různé úrovně na ministerstvu obrany, proč se nedaří, tak já si myslím, že na těch všech úrovních chybí nám to know-how, prostě jak to dělat. Chybí nám právní rámec mezinárodních programů. A samozřejmě pro ten nejvyšší echelon, řekněme toho ministerstva, je daleko jednodušší pořizovat off the shelf, protože off the shelf znamená, že vyhlásíte výběrový řízení a když naštěstí neumíte ani, nebo na neštěstí, nebo naštěstí to neumíte, tak si to uděláte prostřednictvím agentury NATO. Že? A takhle se postupně ztrácí schopnost ministerstva obrany vůbec pořizovat obranný materiál, což je teda z mého pohledu docela průšvih, výrazný bezpečnostní riziko, protože ministerstvo obrany neumí pořizovat. Vidíte to v novinách, čtete to, prostě neumí pořizovat. Jo? A když to neumí, tak jde cestou NATO. Takže ti lidé tam prostě existují, jsou za něco placeni, že jo? Co za ně dělá někdo jiný. To je prostě špatně. Takže to je další problém. Pak si myslím, že je problém ve schopnosti technicky specifikovat ty věci. Na generálním štábu ty generálové musí umět popsat, co chtějí. Zase, když si vezmete strukturu generálního štábu, jak se tam točí lidem do operace, vrátí se zpátky z mise, ten člověk ani nemůže objektivně obsáhnout celou tu oblast toho výzkumu vědy, která se týká těch specifických oborů, byla tady komunikační systémy, jsou tady bezpilotní poletky, letectvo, prostě složité systémy. Dneska už není schopen ten voják to zvládnout. Když tam byly stovky tisíce lidí na ministerstvu, dneska tam je prostě jednotlivci, kteří rotují. Takže tady je prostě nějaká spolupráce s akademií a s průmyslem je nezbytná naprosto. Zase spolupráce, oni se bojí, nemají pravidla, neznají pravidla, vytváří je tak, aby někdy to bylo komplikovanější, snad aby to nefungovalo. Takže tady jsme z průmyslu velice kritický vůči ministerstvu obrany. Ale zase, teď byly vytvořeny podmínky, situace se posledních půl roku zlepšuje, náměstek Kuchta, který rozumí biznisu a tomu průmyslu, se snaží, čili zase, abych nebyl úplně negativní, tak jakýsi kroky pozitivní vidíme. Pak samozřejmě, když se takovýhle program náhodou podaří udělat, tak přijdou i dokonce na mezinárodnou, což se podařilo třeba v té první fázi ohledně radaru, 3D radaru MADR. Možná se zaznamenali, potřebujeme protivzdušnou obranu výkonné 3D radary. A tak se diskutovalo v rámci V4 projekta nebo pořízení, tak samozřejmě to končí na technických specifikacích. Zjistí se, že každý potřebuje trošku něco jiného, každý ten plukovník má trošku jinou představu, co by to mělo umět. Jo. Takže další překážka, velká technické specifikace. A pak samozřejmě nastavují nějaké právní, legální, máme už čas? No, překážky, kde vlastně jsme si udělali legislativu tak, že pro mezinárodní projekty, například R&D, o čem tady pan doktor mluvil, tak my neumíme financovat z ministerstva obrany. Představte si, že člověk jezdí z ministerstva obrany na jednání do Evropské obranné agentury, kde rok jedná o tom, že se zapojí Česká republika do jakéhosi projektu výzkumného a na konci těch složitých jednání a vynaložených prostředků zaklepe na dveře ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, aby požádal o financování zahraničního projektu a ty mu samozřejmě řeknou, my máme jiné priority, budeme ty maturity muset znovu přehodnotit, že? Takže peníze půjdou na Cermat nebo někam jinam. Takže, a takhle to je u nás nastavený, takže nejsou žádné projekty mezinárodní, jeden nám vždycky dají nebo dva, já nevím, bych mohl teď říct kolik, jo. Protože na konci toho procesu to neumíme zafinancovat z prostředků ministerstva obrany, protože nesmíme ze zákona.
Ze zákona se může zahraniční projekty R&D financovat jenom ministerstvem školství. A to se nám nedaří, 5 let bušíme na vrata vlády, boucháme, opravte ten zákon, je to špatně, dejte tam jenom zákon, mimo ministerstvo obrany a vnitra. A nedaří se, nedaří se, nedaří. Takže máme i občas, no a teď, dobře, minuta poslední. Teď si představte, když se to vloudí Německo, do tohoto nekooperativního prostředí v rámci V4 zemí a toho našeho regionu. Jo. Se svým funkčním systémem, znalostí právního prostředí, OKARem, LOI, systém a podobně. Proč by to měli dělat? Já se ptám, proč by to měli dělat? Proč by měli ztrácet čas tam, kde oni mají systémy naladěné paralelně vedle Evropské obrany agentury, vedle komise, kde navíc mají velký vliv, protože tam mají personál, že jo? Proč by se měli, nevím, já bych asi velice vážil být něco. Jinak z našeho pohledu samozřejmě, proč ne? No, takže tady bych asi ukončil to své očekávané další vystoupení. Takže děkuji za pozornost. Tak já děkuji, já doufám, že to vystoupení, aspoň mě teda i předřečníka, i řečníka, jak si pozbudilo. Teď máme skutečně jenom do celé zhruba 2 minuty času. Já bych si dovolil vás požádat, máte-li nebo umožnit 2, maximálně 3 dotazy. K tomu se osmělím říct ještě za sebe jednu věc. Tady zaznělo řada věcí, které jsou, které popisují vlastně ten stav i ten mechanismus. Jestliže tady zaznělo, že nejsme schopni jako země definovat svoje požadavky z hlediska obraného a bezpečnostního průmyslu z důvodů, které tady byly řečeny, tak je to o tom vojenském slovu capabilities, které je úplně zásadní pro to. Jestliže to je záležitost, které jiné státy umí, pak je velká škoda, že takovou věc nevidíme nebo neumíme, protože pokud toto jsme schopni udělat, tak jsme schopni se zapojit do projektu, o kterých tady bylo hovořeno, jsme schopni říct, ano, z toho průmyslu nám zbylo to a to a to, a to jsme schopni poskytnout v rámci kooperace, v rámci systému, režimu, projektu a programu, ať už je to Evropská obranná agentura, nebo je to nový Horizont 2020, o kterém bylo taky hovořeno, kde ta spolupráce je vyžadována i západními partnery, to řeknu, i tím Německem, a ona navíc už existuje. Protože pokud se podíváme třeba na nové biometrické pasy, to je návrh Německa, který byl jaksi realizován, ale jedna část toho návrhu je z dílny české firmy taky. Čili to jsou věci, které potvrzují, že ty schopnosti jsou. Poslední věc, kterou k tomu řeknu, než otevřu diskuzi, je i v té nové vlastně, v tom novém horizontu existují už dneska projekty, které mají v sobě obsaženo pre-contract procurement, čili vlastně umožňují, aby ty projekty se staly realizovatelnými, protože kopírují určité potřeby a požadavky z hlediska obrany a bezpečnosti, které dneska Evropa má. Takže jenom takto krátce děkuji a prosím o vaše případné dotazy nebo komentáře. Prosím, tady dáma. A nadšeně souhlasím s plukovníkem Švarcem, protože největší úskalí, to snad není ani taková otázka, ale spíš takový návrh na pomoc při řešení tady této věci, protože speciálně ministerstvo obrany a ozbrojené složky chápe strategie a průmysl teda nějakým způsobem jako prostě určitý civilní biznis, a co je špatně. Protože dochází k bezpečnostním rizikům, úniku informací a samozřejmě ta integrace do toho systému bezpečnostního by měla být taková, aby vlastně neohrozila riziko té, které země. A žádná země, ať jsou to ty nejbližší přátelé, vlastně neuvolňují veškeré ty projekty a nezveřejňují je, aby si nechala určitou takzvanou security reserve. A
speciálně teď, kdy se proniká do obrany a nadělá tam víc škody než užitku spousta civilních firem, protože prostě voják zůstane vojákem a prostě civilista zůstane civilistou a prostě vždycky to tak bylo a bude. A pokud se tady toto neoddělí a v rámci restrukturalizací ministerstva ty civilisti a politická oligarchie se bude vměšovat do ozbrojených složek, tak ten průmysl obraný nebude nikdy fungovat, jak má. Protože nejenom legislativa, stupně utajený, ochrana a takovéto věci. A my jsme měli jeden z nejlepších průmyslů a v podstatě byly i takové návrhy zhruba před 3, 4 lety. I společnosti v Hágu byla konference v loni, že teda různá strategické bezpečnostní instituce, které formátovaly Euro Intelligence Service, vlastně chtějí některé ty provozy v některých zemích restaurovat a myslím si, že by to bylo zajímavé řešení. Děkuji. Já děkuji za váš komentář. Já myslím, že shrnul řadu věcí, které jsme se tady všichni dotkli, a poprosím dalšího. Pan doktor Andl. Jenom slušný dotaz, ta celkový obraz teda vypadá dost tristně, abych to řekl. Mě by zajímalo to, co, o čem trošku hovořil Vítek Střítenský, ta tendence vzniku nějakého teda jako pokračovat jednotného vnitřního trhu do té oblasti obrany. Já chápu, že to je prostě jiná oblast, nicméně jestli teda, protože tam by vlastně my jsme všechny naše ekonomiky jsou v tomto smyslu jako liberální a v podstatě tím směrem by chtěli obecně řečeno jít, jestli taková možnost tedy v té oblasti obranné bezpečnostní by se otevírala. Děkuji. Tak já moc děkuji za tu otázku. Obávám se, že ne, že se to jako ukázalo jako relativně slepá větev, byť určitý dopady. Jo. Já vždycky si jako nemyslím, že ty iniciativy jako přijdou prostě s nějakými opatřeními, které pak jako ze 100% zmizí, že ono to jako určitý footprint, určitou stopu ho zanechalo i v téhleté sféře, ale myslím si, že tohle se jako cesta do budoucna příliš nezdá, ale já možná trošku využiju ty otázky a zkusím tak jako lehce idealisticky odpovědět na otázku poslední, kterou zakončil pan inženýr Schwarz, to své expoze o tom, proč by toto Německo dělalo. A já si prostě myslím, že kde nejsou ty biznisové důvody, tak se ještě dá zamyslet nad důvody politickými. No. A pokud by existoval určitý politický zájem na tom nějakým způsobem přitáhnout ten region nebo posílit prostě jeho obranné kapacity a prostě vtáhnout ho do toho evropského prostoru. Minimálně jedna z těch zemí je prostě významnou evropskou obranou zemí, tak si myslím, že prostě určitý politický zájem to je navíc zase, když jsem tady trošku mluvil o tradicích řešení prostě určitých problémů v Evropské unii, tak to je zase trošku jako tradice německé politiky v evropské integraci, že jo, v těch posledních 50 letech, takže možná od těch firem, které teda jsou z principu jako státní, ten zájem nebude, ale já si prostě dovedu představit nějakou politickou konstrukci, možná, která by to mohla umožnit. Já jenom, to samozřejmě je kruciální otázka. Trh, existuje trh obrany? Neexistuje, to je kvazi trh. Trh může existovat za definovaných podmínek smlouvou, a známe definici trhu, že jo? To znamená volný pohyb zboží, materiálu, že a nemůžete pohybovat. Do Německa nevyvezete, tam nevyvezete, protože to regulují vlády. Čili ta myšlenka volného trhu, použijeme tržní síly ze spoda, abychom konsolidovali průmysl, byla vymyšlena proto, aby se vytvořily v Evropě nadnárodní velké firmy, 2-3, které by byly schopny konkurovat asijským gigantům a americkým gigantům. A to se moc nedaří, protože ty národní zájmy tam jsou tak silný, že ty čísla, která jsem vám říkal, to jenom potvrzují. To prostě byla myšlenka jedné skupiny lidí v Paříži, to bylo na ISS, nějaký pan doktor Burgard Schmidt, víme, jak a pak si z toho udělal biznis v Evropské unii na komisi. A teď s tím prorazil dokonce do ASD, do toho zbrojní instituce evropské, která tyto věci řeší. Ono, možná dobré mysli jsou dlážděny špatnými skutky, nebo jak bych to řekl, ale všichni na to naskočili. Ten trh, liberalismus, tržní síly,
geniální věc. To nám pomůže konsolidovat průmysl. No ale ta praxe je jiná, protože ten trh, ty podmínky tam nejsou. My tomu říkáme level playing field, není prostě. A malé země se bouří proti těm velkým, tam je ten velký konflikt institucionální uvnitř Evropské unie, kdy se scházíme, tak tam se srocují ty malé země, třeba okolo Holandska, Švédska, Finska, my máme svůj vliv a tak dále. Na druhé straně je franko-německý sdružení těch, kteří mají ten hlavní průmysl spolu s Britama, kteří z začátku byli neutrální, že jo? Pak pochopili, že jim to nevadí, neškodí, že jo? Tak se přišlo ty skupiny, tam probíhá takový střet těch malých a velkých. Jo? A zase na druhou stranu z globálního pohledu je potřeba vidět, že bez těch velkých globálních firm ta Evropská unie nebude schopna dělat velký programy, projekty. No, bez těch velkých globálních firm ta Evropská unie nebude schopna konkurovat tomu vnějšímu světu. Čili my jsme takový trošku jako ze dvou stran. Na jednu stranu snažíme chápat tu věc, že je to potřeba nějaký firmy, ale my říkáme, udělejme takový to, jak se říká, jigsaw, udělejme skládačku těch národních průmyslových, kdo co umí, zkusme to dát dohromady a přijdeme k tomu mezinárodní programy, v okolí se ty firmy združí a ukážou, kdo co umí. Že jo? Ale to se bohužel nedaří, ten model. Jo? Protože všichni a ta komise naskočila na to, že ty tržní síly nám to vyřeší. Že jo? Ale ty tržní síly pracují jenom v tržním prostředí. A jak víte, ty čísla hovoří a hovoří. Jestli můžu teda krátce ještě k tomu a v češtině tentokrát. Já bych uvedl, pan inženýr Švarc uvádí jednu studii týkající se vlastně benefitů, když investujete 100 milionů euro do obranného průmyslu, která byla mimochodem zpracována EDOU. A je tady ještě jedna studie vlastně k level playing field, který pan inženýr zmiňoval, kterou dělal Rand Europe. A vlastně zjistil to, že vlastně, řekněme, na tom liberálním trhu se nakupuje v principu asi 14 až 17% veškerého obranného materiálu. Čili ten zbytek, řekněme, více jak 80% je pořízen mimo trh, což znamená, že je pořízen v rámci arrangementu typu vláda-vláda, kooperativní projekty, R&D a tak dále. Což samozřejmě má své opodstatnění, protože jestliže stát chce vyvinout určitou technologii a subvencuje svůj obranný průmysl, aby byl schopný tu technologii vyrobit, tak ho ve finále od něho nakoupí. A samozřejmě nemůže v té finální fáze, když ta firma vyrobí prototyp, říct, končíme, teď otevřeme konkurenci a uděláme volné výběrové řízení. Zkrátka takhle to nefunguje. Čili jak si můžeme se bavit o tom, že chceme mít liberální trh, samozřejmě v určitých aspektech a v určitých segmentech třeba komponent to může fungovat, ale samozřejmě v platformách a komplexních systémech to fungovat nikdy nebude. Já jenom jestli můžu krátce vlastně k tomu hlavnímu tématu, vlastně o tom jsme se tady bavili, o těch vazbách na Německo a tak dále. Samozřejmě Německo zná ty procesy skrz naskrz prostě, protože je do toho zapojeno dobře a já si myslím, že jeden z těch potenciálů vlastně pro tu spolupráci, řekněme, mezi Německem a tu V4, vlastně by mohl být v tom smyslu, že by to Německo mohlo fungovat jakýsi mentor v tom smyslu, jakoby trochu jakoby edukovat nebo naučit vlastně, jakým způsobem se ty společné projekty dělají, jakým způsobem se prostě jedná s průmyslem, jak se dělá vlastně procurement a tak dále, protože mám pocit, že po těch spoustě reform a zeštíhlování státní správy, včetně ministerstva, vlastně došlo k tomu, že ty schopnosti, ty věci vlastně realizovat a zpracovat se zcela vytratily. A vlastně v kontextu, vlastně což dochází k tomu, že vlastně ta technická báze není. Takže my se můžeme bavit velmi dlouho o strategických zájmech, o koncepci NATO, o tom, co se dohodlo ve Walesu a tak dále, můžeme o tom vést nekonečné debaty, ale pokud nemáme ty konkrétní prostředky, řekněme, nejsme schopni zrealizovat projekt, nejsme schopni nakoupit, nejsme schopni udělat bilaterální smlouvu, udělat MOU a tak dále, tak vlastně ta diskuze je čistě prázdná. Děkuji. Já děkuju, čili já bych jenom dvě slova k tomu poslednímu. Pokud si udržíme tu technologickou základnu v podobě, kterou dneska máme, tak jak se atomizoval průmysl za posledních 20 let, a budeme schopni ji podporovat, ať už je to na úrovni vědy, výzkumu, zapojení do projektů, zapojení do organizací a budeme to schopni srozumitelně podat politikům, tak můžeme být zajímavými partnery do určitých dílčích záležitostí, které se připravují. Bez udržení technologií, bez udržení znalostní, vědomostní, skončíme skutečně ve velmi obtížné situaci toho, který bude nakupovat a to si myslím, že tahle země s tím, jakou má historii, by si nezasloužila. Já vám moc všem děkuji za trpělivost v této pozdní hodině a
Děkuji také řečníkům a pan doktor Kolín ještě tady uzavře, takže... Já se omlouvám, já jsem nechtěl mít poslední slovo, ale chtěl jsem říct ještě důležitou věc, jako osobní postřeh vlastně z práce v Evropské obranné agentuře a obecně vlastně z té dynamiky mezi jednotlivými členskými státy a hlavně mezi těmi velkými. Já bych chtěl říct to, že vlastně Německo je jediná, z mé zkušenosti, skutečně jediná země, která jaksi správně nebo špatně rozumí tomuto regionu a měním tím střední a východní Evropu, ať už z historického důvodu, kulturního a tak dále. Ty ostatní státy jsou hodně vzdálené. Takže jak si ten koncept té Middle Europy, který tady prostě nějak historicky, kulturně, politicky fungoval, prostě je. A je fakt, že Německo je řekněme, státům V4, včetně České republiky, jakoby v tomhle ohledu nejbližší. Děkuji vám. Děkuji a přeju příjemný večer.